Paní Hana Žatečková se narodila v Náchodě. Základní a část Všeobecné střední vzdělávací školy absolvovala v Broumově. Maturovala v Úpici. Již od dětství v sobě měla pedagogické vlastnosti. Chtěla se stát učitelkou a to se jí také podařilo. Po vystudování pedagogické fakulty v Hradci Králové nejprve učila v Žacléři, pak 18 let ve Všestarech, kde byla 10 let ředitelkou. Poté přišla do Hradce Králové, kde se stala zástupkyní ředitele na Novém Hradci. Má výborné organizační schopnosti, které zúročila v Pedagogickém centru pro další vzdělávání učitelů a také v Národním institutu dalšího vzdělávání v Hradci Králové. Pořádala tam doškolovací semináře a poznávací zájezdy. Ve spolupráci s hradeckým magistrátem zajišťovala studijní pobyty ředitelů škol v zahraničí. Takže hradeští ředitelé pak prakticky, jak má Hradec Králové družbu s těmi 10 zeměmi, tak jsme to udělali pro naše ředitele. Začali jsme Polskem, jo, a Slovensko, Ukrajina, to jsme spali ještě v tom hotelu, jak teďka, jak tam přečem, už těmi 6 lety byl ten Majdan a tyhle ty věci. Jo, byli v Bulharsku, byli v Itálii, v Německu, ve Francii, nahoře taky v tom Finsku a v Norsku. Jo. Pak přešla paní Hana Žatečková do důchodu, ale ani ten ji v těchto aktivitách nezastavil. Pro seniory stále pořádá nejrůznější akce. Bohužel loňský covidový rok tyto záležitosti zabrzdil. Paní Hana doufá, že se všechno opět změní a bude moci akce znovu pořádat. Loni jsme měli bezvadnou akci třeba putování za Kačenkou, ale my jsme dělali, že jsme každý rok jsme šli někde 11. listopadu na tu Husu nebo Kachnu, jo, Huso Kachna. A teď já jsem říkala, uděláme výlet, ale nikdo to nevěděl, tajný výlet, měla jsem to připravit, nechci to říkat, kam pojedem, protože když by se to mohlo uskutečnit teďka, tak bychom to uskutečnili letos, tak nechci. Prostě měla jsem tam nějakou exkurzi, nějaký povídání, nějaký muzeum a skončili bychom někde, kde bychom si dali teda tu jako svatováclavskou husu. Ve spolupráci s Královéhradeckou městskou organizací Seniori České republiky a Krajskou radou seniorů uspořádala také oslavu žen MDŽ v biocentrálu a byla by moc ráda, kdyby se tato akce stala tradicí. Letos s dalšími i přes covidová opatření zapojila do akce Sejdeme se u Svitav. Hradečtí seniori mají družbu s Olomoucí, takže Olomouc vlastně chodil směr Hradec. My jsme zas chodili směr Olomouc a na ty poloviční cestě těch 75 kilometrů je akorát jsou Svitavy. No a já jsem si říkala tenkrát, že udělám z toho takové jako takovou kroniku, jo, čili Sejdeme se u Svitav, anebo poznáváme Hradec Králové. A mělo to být během měsíce února, ale my jsme potom ještě to pokračovali v březnu. Paní Hana Žatečková se zajímá o veškerou kulturu, těší práce s lidmi a je ochotná pracovat všude tam, kde je potřeba. Jen jí mrzí, že se vytrácejí dobré mezilidské vztahy a tak se snaží prostřednictvím svých aktivit o jejich nápravu. Její recept na pohodové stárnutí je jasný. Úsměv a především kontakt s lidmi.